to. Už se bublej? Hej, tady nám to něco udělá, ty debile. Tady nemůžem být. Já to tady budu lít odsaď, víš, já ti řeknu. Tak běž z boku aspoň. Ať natočím nějakýho schrta. A máme tady stát nebo ne, vole? Tak jdem radši tam, vole. Ne, já budu tady. Tak co? Co, brožu, máme být tady do piče, nebo ne? Ještě je čas, v klidu. A máme být tady, nebo ne? Jo, hej, já se bojím, že když mám začít, to neuvidím. No právě. Já nevím, to už to je dobrý, ale víš jak, já nechci, abych to skulil. Jo, však jo. Už začíná bublat. Já taky ne. Až dopiju pivo. No, já taky. Prcej na to, vole, To je dopím. ten všichni dopizí, jak mi řekni to. Dobře. A co je uklidí, to je bláka, tady máš trafika, zase je to 50 láva, co s tím nedělá. Buď rád, vole, schováš ho. Pojď za náma pak, brožu. Já budu zdrhat, vole, a my to já budu rád, když mě nehoří záda, vole. Jo, tak jo. A to je to, že můj konec. Hej, počkej tady na stráň, vole, nahoru. Hej, malý, až budeš hoře, tak ke mně. A hry třeba alarm, alarm. Aha, ale, zvedá tam ta kurva sedí. To mě neviděl jen půlka hlavy, vole. A já se radši zastřešňou. To malej, to za plamavačka. Alarm, Engländer, Engländer, alarm. Atención. Čekáme tady na to. No? Čekáme. Já to nebudu až zkoumat. No pičo, mě si vybila materka. No já taky se mi za chvíli To vybije. by se ale bez keců. Tady odsaď to tak, ne? No, tak to spolu. No a já jsem pičo bez vody, hej, takže já to natáčím. Já jo. Takže, hej, tak ať to je hezký. Počkej, ještě čas. To už to natáčím dlouho, víš co. Ale já tady přímo mám to, místo na to. Stůj, stůj, hej, nech to, já to blízko. Přímo místo. Když tam vyjdeš, tak nemůžeš u toho stále dívat se na to. Hej, to ještě Můžeš tam vyjít a nesmívat, chápeš? hej, ale už to bukle, ale málo. Abys to dál, prosím vás. Ty pičo, vaga. Tak počkej, já jdu taky dál. Ještě čas, Ještě v klidu, ještě pije. Ne, já budu zdát až tam. No, tak ale to nestíneš, víš co. No, tak mohli oni. Ne, semka aspoň, minule jsem šel. Hele, jsi doktor, vole, tak buď potichu, pak ho ošetříš. Tak ho ošetříš. Hadry úplně z piči, vole. Já budu radši taky. Tady tam nahoře stát nebudu. Jo? Tam. Počkej, je to úplně vše na piči, málo ještě. To je proč nešli dát bublinky, ty vaskový. Tak víc. Já se těším, pičo. To je prostě show, to je ono, pičo, ještě piju já, vidíš? Já musím, Točíme, vole, ale já nevím, jak dlouho mi vydrží baterka. akce. Pojďme do toho, pojďme do toho. Ty pičo. Ty vole. No tak to mi říkej. Tak to nebylo zase tak hrozný, vole. Ne. Já jsem si myslel, že to bude hostý. Ale dobrý mazeř asi, vole. Ty vole. No, tak to nepomohl tomu moc. Tak vole, nemůžu tady hodit celý večer. Jo, právě. Dobrý. Tohle mě ožáhlo dobře. No.